Strana 36, před druhým cvičením vidím další žlutý rámeček, který nám popisuje postup písemného násobení dvojciferným činitelem. Ale tady vidím jenom jeden řádek, tady nahoře byly ty dva řádky pod tím násobením, tady je jenom jeden, no tak to si musím nechat vysvětlit tady na tom videu, takže počítáme příklad 164x40. Tak a co se tady píše? Pokud druhý činitel končí nulou, nulu se píšeme do výsledku. Aha, kdybychom to násobili, tak tady by byla stejně řádka 0. Aha. A pokračujeme násobením desítek. 4 krát 4 rovná se 16. Číslo 6 napíšeme pod desítky. Uhum. A co ta jednička? jedničku přičteme později ke stovkám. Takže si ji schováme. 4 krát 6 rovná se 24. Jedničku přičteme ke stovkám. 24 plus 1 rovná se 25. Číslo 5 napíšeme pod stovky. Tak, a to, tu dvojku dvě přičteme později k tisícům. Tak se ji tadyhle schováme. No, a násobíme čtyřikrát jedna rovná se čtyři. A teďka to je to později, dvě přičteme k tisícům. Čtyři plus dvě rovná se šest. Tak, číslo šest napíšeme po tisíce. Tak. Bezvadný. Tak to je celý příklad. Ano, ušetřený ořádek 0 a tu 0 se píšeme zrovna do výsledku a potom pokračujeme násobením těch desítek. Paráda. Takže pojďme se podívat na druhé cvičení. Vypočítejte, tak jdeme počítat. Tady máme všude ty nuly, takže si to procvičíme 0 krát celé číslo 0. A pokračují desítkami. 2x8 rovná se 16, 6 napíšu, jedničku si po, eh, pamatuju, 2 2 rovná se 4 a 1, 5, 2 4 rovná se 8. Další příklad. 0 se píšu, 3x2 rovná se 6, 3x1, 3, 3x3 rovná se 9. Toto šlo krásně, takže to jsou moje ukázky. Teďka se puste do počítání vy. Přerušte si video, za chvíli se ho znova zapněte. Tak, máte, co jste vypočítali, poctivě všechno, tak to si, to si toho vážím. Tak, mám tohle dobře? Mám, tak, a tady. 0 jsme sepsali, 4 x 6 24 a 2, 4 x 4 16 a 2 18 a 1, 4 x 2 8 a 1 9. Jo. 0 jsme sepsali, 5 x 8 40, 0 napsali, 4 přičetli, 5 x 3 15 plus 4 19, 9 1, 1 přičteme, 5 x 1 rovná se 5 a 1 6. Mhm. Tak a tady, C, kdo jste počítal? jeden výsledek, druhý výsledek máte? Bezva. To není všechno, ještě, takže ještě jeden příklad. 0 se píšu 7x2, 14, 4 napíšu jedničku, pomat, pamatuju si 7x1, 7 a 1, 8, 7x1, 7. Tak a teď zbytek zase vy. A jdeme kontrolovat. Tak, zkontroluj svoje, podíváme se ještě sem, 0 jsme sepsali, 8 x 9, 72, dvojku, napíšeme sedmičku, si pamatujeme, sedmičku, 8 x 1, 8 a 7, 15, 5 a 1, 8 x 1, to 8 a 1, 9, tak a ty poslední dva příklady mají tyto výsledky. Tohle to je jednodušší, že jo? Hlavně když víme, že tou nulou nemusíme postupně násobit, ale zrovna ji se píšeme a pokračujeme dál. "Fine?"